Ty změny, které nastávají v lidském organismu a samozřejmě ve zvířecím organismu taky, vlastně nastávají na mnoha různých úrovních. To, co je velmi dobře proskoumáno, je, jak se mění fungování zejména svalů logicky, protože když svaly cvičí, když dělají nějakou námahu, tak rostou, zlepšuje se jejich metabolismus, zlepšuje se jejich kapacita pro, prohyb, pro, pro pohyb a kapacita toho, aby vlastně mohly dlouho fungovat bez únavy. A to vlastně na, to je založeno na poměrně zásadních změnách ve fungování těch jednotlivých buněk. Mění se ale fungování samozřejmě srdečního svalu, mění se fungování tukové tkáně, která začíná jiným způsobem metabolizovat, začíná spalovat tuky za určitých okolností, místo, místo aby je ukládala. A to, co se děje v mozku, je možná ještě v něčem zajímavější, Protože i když by se řeklo, že při tom pohybu, ať už na kole nebo, nebo jiném, že vlastně to není nějaká příliš intelektuální činnost, nicméně nad v tom krátkém krátké době v průběhu toho, té námahy nebo toho ježdění na kole, tak dochází k velkým změnám fungování e, různých signálních molekul v mozku, kterým se říká neurotransmitery, a mění se vlastně aktivace určitých neuronálních okruhů. A to třeba vede, a to je docela dobře známá věc, například ke zlepšení nálady. Uh, takže, a na to, jsou, na to jsou studie a existuje jich celá řada, že vlastně přiměřená fyzická aktivita, zase ať už na kole nebo v chůze, je dobré, aby se přitom pohybovalo celé tělo. To znamená, pokud někdo bude jenom cvičit s činkou v ruku, tak ten efekt na náladu je poměrně dost malý, ale když se pohybuje celé tělo, tak je tam výrazně zlepšující efekt, efekt na náladu. A to je právě způsobeno tím, že určité neuronální okruhy začínají fungovat jinak, některé se utlumí a některé se zesílí. A to, co bylo vlastně objeveno zatím u zvířat, ale je dosti pravděpodobné, že se to děje i u člověka, a to je možná ta nejzajímavější věc, je, že za určitých okolností ta fyzická námaha, přiměřená fyzické cvičení, může také vést k růstu nových buněk, nových buněk v mozku, nových neuronů. Ono dlouho se myslelo, ještě před možná deseti lety, patnácti, by se řeklo, že neuronální buňky se nemůžou dělit a že v podstatě všechny ty, co máme od narození nebo od embryonálního vývoje, tak pak už je máme celý život a už můžou jenom odumírat. Tak dneska se ví, že minimálně v některých částech mozku vznikají nové neurony, které se můžou zapojovat do nových, do nových sítí. A tady bylo popsáno, uzvířat zatím teda, že ta fyzická, přiměřená fyzická námaha, takže když ty myši třeba běhají v nějakém takovém tom kolečku, takže se zvýší množství těch nově vzniklých neuronů. Teorecky, teoreticky za to by se teda dalo říct, že ta fyzická námaha, přiměřená nebo fyzické cvičení, že můžou zlepšovat fungování našeho mozku nejen tím, že, že vytuní některé konkrétní dráhy, ale taky tím, že tam vznikají nové buňky, které pak ten mozek může používat. To vstupuje docela dost zásadně. A jako já si myslím, nejenom, že to je samozřejmě ten hlavní důvod, proč lidi na kole nejezdí, protože samozřejmě pokud musí projíždět nějakým extrémně nepříjemným prostě prostředím, ať už že tam je, že to je nebezpečný, že tam jezdí moc aut, nebo, nebo že to je prostě jenom jako nepříjemný prostředí, tak to do toho vstupuje tím teda, že lidi to nebudou dělat. Ale to druhý je, že samozřejmě se dá předpokládat, byť si nemyslím, že na to byly dělané přímo nějaké studie, ale dá se předpokládat, že v případě, že člověk, která sice jede nějakou vzdálenost a má nějakou námahu za sebou, ale pokud je přitom velmi vystresovaný, tak ty pozitivní efekty, které by z toho byly, můžou být vyvážený až nebo dokonce i jako negativnější těma negativními efektama toho, toho stresu. Takže jako není, není pochyb o tom, že, že pokud chceme Získat jenom ty benefiční efekty, ty, ty pozitivní efekty, tak je taky potřeba, aby to prostředí k tomu bylo, bylo přiměřené. No. A to už nemluvím vůbec o tom, že samozřejmě ty pozitivní efekty toho cvičení nebo té námahy můžou být vyváženy tím, že se člověk zraní nebo, nebo něco dalšího, což je samozřejmě ten největší problém. No, jako ta, ta jízda autem nepochybně je. je z toho pohledu uh, sledování situace, reakce na různé podněty, tak v tomhle tom samotném se asi docela podobáte jízdě na kole v případě, že člověk jede na kole v tom provozu. Uh, pokud jede na cyklostezce, kde jede sám, nebo kde nemá nějaký nebezpečný situace, tak je to samozřejmě úplně vyklidněná aktivita, která je bezproblémová. Myslím si, že když to v provozu, tak to, co se děje čistě v tom mozku, co ten mozek musí, na co musí dávat pozor a co ho stresuje, asi velmi podobný, ať už člověk je v autě nebo, nebo je na kole. Samozřejmě na tom kole je člověk zranitelnější, Naopak v tom autě a to je zase docela dobře popsaný, občas má člověk naopak takový ten pocit té nezranitelnosti, který ale někdy vede vlastně ještě k většímu jako větší třeba zuřivosti z některých situací, protože člověk má pocit, že má přece právo, že tam je v tom autě a že má přece právo jet. A to, to, to může být k velkému stresu až k nějakým prostě třeba psychologickým problémům minimální krát, krátkodobým. Ale to, co v tom autě každopádně chybí, je ta fyzická námaha, ta fyzická aktivita. A to, o čem já jsem mluvil předtím, to znamená, ty, ty dobrý efekty na mozek nejsou způsobeny tím, že sedím na kole a musím udržovat rovnováhu a musím sledovat, co se děje, ale jsou způsobeny opravdu tou fyzickou aktivitou. A ta v tom autě celkem přirozeně chybí. Takže chudáci řidiči vlastně si vybírají to negativní všechno, ale nemají moc toho pozitivního.